Může. Kamera. Jede. Zvuk jede. Klapka. Scéna 9, záběr 2/4. Akce. Moje jméno je Petra Pehalová, je mi 19 let a jsem... Lehce neseriózní. Překvapivá. A bojovnice. Já se ve svém životě nejvíc těším na to, až se jednoho dne probudím a řeknu si, tyjo, já jsem ale šťastná, já jsem ale spokojená. Já bych řekl, že má nejvýraznější vzpomínka s Peťou bylo asi když mi řekla tu svoji diagnózu, když začala mít ty zdravotní problémy, protože to tím, že to bylo ještě krátce relativně po odchodu Edit, tak to dost jako se mnou zarezonovalo. Tohle pro mě bylo fakt období, kdy já jsem potřebovala ten svůj vnitřní pocit nějak jako vylít na to plátno a vlastně to jako symbolizuje to, ty moje pocity během toho, co jsem měla bulimii a nikdo mi nepomohl. Já vnímám svoje dětství tak, že si ho ve většině nepamatuju. Já si pamatuju jenom tak jako aspekty toho. Pamatuju si šikanu, bití, pokusy o sebevraždu, to bylo taky super. Pamatuju si, když na mě učitelé křičeli a tak, ačkoliv jako si to doma třeba nemyslí, že jsem měla tak jako špatný dětství, tak si myslím, že to, že si většinou toho nepamatuju, dost jako vypovídá o tom, jak moje dětství jako fungovalo. Kde se vidím za 10 let je taková jako otázka, kdyby se mě někdo zeptal ve 13, kde se vidím, až mi bude 15, tak bych řekla, že mrtvá. Když by se mě někdo zeptal, kde se vidím v 18, když mi bylo 15, řekla bych, že mrtvá. Teď jsem v mezičase, teď mi 19, ale já bych strašně ráda řekla, že mrtvá, abych měla už konečně ten klid. Ale já si myslím, že já budu prostě ve stavu, kdy se jako už spokojím s tím, nebo nějak už se smířím s tím, že prostě holt lidi nemůžou být moc šťastní a nemůže se jim splnit všechno, co si přejou. Takže budu asi někde pracovat, ideálně jako někde v knihkupectví, nebo bych mohla překládat knížky, což je něco, co bych chtěla dělat. Tím směrem jako budu pokračovat, takže v ideálním světě mrtvá, v neideálním budu někde pracovat a možná tak. Co mi na Peti nejvíc vadí, tak je, Laxnost občas. kdy jako svoje problémy nebere dost vážně na to, aby je řešila a prostě si z nich dělá srandu. Tak má tu tendenci to buď jako přehazovat tak nenápadně na ostatní, nebo dělat mrtvýho brouka. Ono je to do nějaký míry vtipný, ale potom už to přesahuje nějakou hranici, kde se o toho člověka bojíš, nebo tak. Já tady teďka před sebou mám jeden ze svých dopisů, který jsem vlastně psala vždycky předtím, než jsem se pokusila o sebevraždu. A tenhle je, když mi bylo něco mezi 12 a 13. Tak jo. Pro všechny, kteří mě nechali samotnou. Strašně mě sere, že budu znít jak ukňučený děcko. Ale nakonec to přesně jsem, že? Jsem špatná dcera a docela zbytečná ve škole a všude kolem. Ale já jsem dítě. Je hezký, že si všichni učitelé říkají, že mě přece Richard nebije tolik, aby mi to do budoucna nějak ublížilo. Že to, jak se mi ve třídě smějí, je normální. Že děti budou děti a kluci budou kluci. Že to nestojí za to řešit. Jenže oni mi nakonec nemůžou říct nic, co nevím. Myslíte si, že jsem se nikdy neviděla v zrcadle? Až mě bude někdo oblíkat do rakve, sice mi neuvidí do hlavy, ale uvidí jizvy. Až umřu, chci, abyste mě našli s tímhle dopisem. Chci, abyste věděli, že jste mohli
Chci, abyste věděli, že jste mohli něco udělat, proto abych zůstala naživu, ale prostě se vám nechtělo. Chci, abyste si to dávali za vinu. Cítím se nemilovaná a sama. Chci, abyste to všichni, co to čtete, věděli. Jsem sama a umřu kvůli vám. Pro vás. Já jsem vždycky říkala, že mám jako 3 důvody k tomu, abych žila. A to pro mě vždycky byla moje kamarádka Noemi, můj bratr a můj pes. Protože vím, že kdybych tady tyhle 3 bytosti opustila, tak by to nesly jako šíleně těžce. Moje jméno je Petra Pehalová, je mi 19 let a jsem bojovnice. Já bych hrozně chtěla věřit v něco lepšího a v něco víc. A tak jsem tak nějak jako plavala mezi jako nevyloženě asi jako pohanskou vírou, ale přes všelijaký jako ty rituály a tyhle věci. Pak jsem nějakým způsobem došla k buddhismu, s tím, že já jsem teda nikdy jako nebyla jako plně jako v nějaké té víře. Vždycky jsem jako měla nějaký aspekty, které mě se děly, což pro mě u buddhismu je vlastně reinkarnace, která se mi už nelíbí a proto jsem z toho odešla. Ale reinkarnace mi dává smysl, protože vlastně já věřím v to, že jak víme, že energie se jako nemizí, ale proměňuje se. Já věřím, že naše jako duše je energie a prostě se pak promění v něco dalšího. Jenže já odmítám fakt, že bych se měla znovu narodit a znovu si projít těma všema sračkama. Takže jsem si řekla, že už v to věřit nebudu. A teďka jsem v takovém stavu, kdy já se hrozně obklopuju konspiračníma teoriemi a tak. A takže já věřím ve vícero realit. V takový to jako, že prostě se reality rozvětvujou a vzniká jich prostě tisíce, miliony. A v to vlastně věřím, no teďka. Nejvýraznější vzpomínka s Peťou, ona je to taková blbost, ale je to vtipný, protože jsme byli na start filmu a po několika drincích, několika pivech, tak jsme nějak jako lehli do postele, úplně mrtví oba. A já jsem si řekl, že bude super nápad jí prostě jít ukrást lifta. Lehl jsem s tím a v tu chvíli jsem to spolkl. No Peťa se o mě začala jako bát, že co se mi děje. Mě tam potom chtěla lovit ze záchodu. No výborná vzpomínka prostě. Já bych naše přátelství s Peťou popsal jako rozbouřené moře. Někdy je to jako nahoře, někdy dole, ale ve finále to vždycky tak nějak jako ustojíme. Mám na ní rád, když zrovna spolu trávíme čas, tak je docela zábava a umí mě cokoliv naučit i nového. Já jsem celkově jako ohledně tady toho natáčení byla taková nejistá, protože na jednu stranu já strašně ráda mluvím sama o sobě, na druhou stranu já jsem people pleaser, já se snažím všechny potěšit a mám hrozný strach z toho, nebo měla jsem hrozný strach z toho, co si o mě lidi jako budou myslet. Kvůli čemu vlastně jsem tak jako v pohodě s tím, že tady dneska sedím, tak si máme představit, že existuje jeden člověk, který se na to dívá, právě třeba ten dokument, a nějakým způsobem mu to prostě pomůže. Třeba něco z toho, co řeknu, ho jako rozesměje, rozesmutní, nějakým způsobem se v tom prostě uvidí. A vlastně to je důvod, proč jako jsem teď už s tím dokumentem tak nějak v pohodě a už mě netrápí, co si o tom ty lidi budou myslet, protože já věřím, že ten jeden člověk někde určitě prostě bude, který mu to může pomoct. To, že vlastně vykládám o svým parádním životě. Moje jméno je Petra Pehalová, je mi 19 let a jsem lehce neseriózní. Vole, nebo tě výženu v paráku. Ser mě, fakt. Kdyby nestačilo, že tady na mě míří světla kamery.